Co čumíš, ty krávo? Jseš hluchá? Říkám, co čumíš, krávo? Budeš civět? Ha? Jseš hrozně ošklivá. Velká, tlustá kráva. Ty krávo! Co to tam děláš? Co tady k sakru děláš? Střílíš mi krávy! Já nevěděl, že byla vaše. Tu krávu mi okamžitě zaplatíš, rozumíš? Čím jsi střelil? Tohle je Desert Eagle. Izraelská vojenská. Vemte si. Je tedy pěkně těžká, že ano? Tohle je jedna z největších pistolí všech dob. Vemte si za tu přiblblou krávu. Tahle puška je asi taky dobrá. Jo, Georg Christensen. Je po tátovi. Zkusíš ji? Můžu? Jo. Koukejte na tohle. Ježišárné! Co to děláte? Mluvíme. Padej, nemám náladu na tvý keci. Jenom si tím vybijem vztek, víte? Střílí, aby ze sebe dostal agresivitu, potom se uklidní. Pošlu ho domů, nebojte se. Tamhle je jelen! Naschle.